Ve středu týdne pro vás máme další horizont. Aktuality i zajímavá témata ze světového dění. Díky, že nás sledujete. Dobrý večer přeju. Dnes se podíváme na fenomén vapování, zdravější forma kouření a nebo nebezpečný trend. Minulý týden zemřel v Americe první člověk, kterého zabilo právě vdechování páry z elektronických cigaret. Od té doby už 5 dalších a podobné potíže mají stovky pacientů, víc s odbornicí. Osobností středečního horizontu bude papež František. Ten totiž poprvé zareagoval na své kritiky a poměrně explicitně. Víc reportáž. Už to bylo 300, 200 i 100 dní do Brexitu. Zatím se, jak víme, nestal. To aktuální datum odchodu Velké Británie z Unie je ode dneška přesně za 50 dní. Jaká je situace právě teď, to probereme v úvodu. Nastal totiž další zvrat v Brexitu. Do souboje vlády s parlamentem se razantně vložila třetí moc, ta soudní. Když vláda zveřejnila ten operační plán v případě tvrdého Brexitu, ani jeden z nás neměl pravděpodobně tolik prostoru se s ním seznámit. Nicméně víme například, že podle vlády je toto až ten katastrofický scénář, anebo ten nejpravděpodobnější. A to k tomu politickému, nebo lépe řečeno soudnímu, protože teď jsou právě na tahu i soudy, irský a skotský, jak celou tu situaci mohou změnit. Teď další téma. Turecký deník Sabah zveřejnil nové detaily k vraždě saudsko-arabského žurnalisty Jamala Khashoggiho. List má k dispozici přepisy od poslechů, které loni pořídila tajná služba na konzulátu Saudské Arábie v Istanbulu. Noviny teď otiskly informace o posledních okamžicích života novináře a kritika režimu po vstupu do budovy, kde byl zavražděn. 11. září 2001. Moment, který navždy změnil moderní dějiny. Svět tímto okamžikem vstoupil do nové etapy boje s mezinárodním terorismem. Ta ani po 18 letech nekončí. Předvečer výročí tragédie administrativa Donalda Trumpa oznámila, že rozšiřuje své pravomoci při potlačování terorismu. Koalice vedená americkou armádou v Iráku ve stejný den udeřila proti radikálům. Vrážíte mi nůž do zad. Na prvního muže Vatikánu silná slova. Papež František je pronesl při návratu z Afriky. Poprvé se tak veřejně ohradil vůči kritice z amerických konzervativních církevních kruhů. Toho, že by se katolická církev, čítající víc než 1,25 miliardy věřících, rozštěpila, se nebojí. Usilovně se ale modlí, aby krize nenastala. A teď další události dne v krátkém přehledu. 17%, skoro pětinu Bahamců, zanechal hurikán Dorian bez domova. I 9 dnů po katastrofě úřady stále odhalují její dosah. Provizorní úkryty jsou plné. Tisíce lidí tak rovnou směřují do Spojených států. No a právě tam měl namířeno i tento int na fotce. Politická cenzura proměnila celou jednu mladou generaci v disidenty. Páře hongkongského odporu Joshua Wonga. Od pondělí je v Německu. Na jeho schůzku s tamním šéfem diplomacie si už Peking stihl oficiálně stěžovat. Jen málo uvěřitelnou ne. A na závěr dosud nejsilnější zvířecí generátor. I tak se dá nazvat nový druh paúhoře elektrického. Je schopen vyvinout napětí rekordních 860 voltů. Vědci ho našli v Amazonii. Nejdřív zdravější fenomén, teď možná nová hrozba. Možná zdůrazňuji, protože kolem elektronických cigaret panuje velmi mnoho otazníků. Přibylo jich zejména poté, co 6 lidí zemřelo a přes 450 skončilo v amerických nemocnicích. Důvod plicní potíže, podezřelé jsou právě vaporizéry. Mezi poškozenými jsou i nezletilí, mezi kterými mají elektronické cigarety, a to hlavně jejich verze s příchutí, velký ohlas. A přidáme ještě jeden aktuální dodatek. Bílý dům dnes oznámil, že administrativa připravuje plošný zákaz prodeje právě těchto ochucených verzí. A po telefonu už zdravím Evu Králíkovou, která je předsedkyní Společnosti pro léčbu závislosti na tabáku. Pěkný večer přeju. Tak když navážu na konec té reportáže ohledně rozsahu těch případů, tak jde podle vás o epidemii, nebo to už je přehnaný výraz? Cigaret. Z toho, co říkáte, chápu tedy, že ta úmrtí aktuální jsou z těch příměsí, které jsou nějakým způsobem namíchány THC nebo jinou látkou, o kterou zatím nevíme, ale to nejsou, že zároveň to nejsou hrozí, příměsi. Ale to že zároveň hrozí i potíže po vdechování běžných elektronických cigaret s nějakou příchutí. Tak kde je to riziko tedy? Že neplatí, že jde o zdravější alternativu kouření? Dnes zdravější už po tom, co se děje ve Spojených státech.
Nejtěžší profese, na kterou vás žádná škola nikdy nepřipraví. Právě to se říká o rodičovství. Příchod prvního dítěte na svět je obvykle obrovská výzva i zcela nová zodpovědnost. Dánský projekt, který vám na závěr horizontu ukážeme, se na to snaží nastávající a čerstvé rodiče připravit. A to během 12 lekcí s účastí mnoha expertů. A v Aarhusu mají teď po 5 letech první výsledky. Horizont končí, už za chvíli jsou tu Události, komentáře. Já vám přeju dobrou noc a těším se na viděnou.